Ahoj, já jsem Ondra a jménem J Alumni Czech, absolventské sítě studentů programu JA vás vítám na veletrhu J studentská firma 2018. Užijte si to. 3, 2, 1, nabízíme tady produkt, který se jmenuje AirTool a jedná se o kapesní neutralizátor zápachu. Tak po dobu jedné minuty ucítíte voní, kterou si vyberete, a po té jedné minutě už necítíte vůbec nic. Pokud chcete, aby vaše koupel měla pořádný koule, kupte si naše bomby. Tradičně se veletrh koná v galerii Harfa, kde soutěží více než 200 studentů se z 39 firmami. Tíže čí víc do toho dáte, tím víc toho taky zpátky dostanete. Naše firma vznikla na základě školního projektu reálných firm za účelem získání nových zkušeností. Dnes zde na Harfy pro vás máme jedinočnou nabídku 3+1 zdarma. Protože AirTool žádný fuk, čistý vzduch. Za naši firmu Smash, což je zkrácení na Smell Fresh. Vyrábíme vlastně vonné baky Smash Bagy, které jsou vlastně určené na přenos prádla, když cestujete nebo sportujete. Tyto pitíčky si šijeme sami. Myslím si, že je skvělé, že Junior Achievement umožňuje studentům vyzkoušet kreativitu a podnikavost už v takto raném věku. Naše firma se zabývá prodejem kalendářů a veškerý zisk z těchto kalendářů se věnuje útulku Sirius. Hi, my name is Ariel and I'm from the US Embassy. I'm really excited to be here today to see all of these great projects from the students. It's so exciting to see young people interested in entrepreneurship and business in the Czech Republic. Dneska tady si to velice užíváme, je to tady super, tak doufám, že si to tady užijete i vy. Naše společnost se zaměřuje na zpracování fotografií, protože jsme zjistili, že mnoho lidí má doma poházené fotografie v zásuvkách a právě nabízíme tuto možnost zpracování fotografií do fotoknih, fotokoláží a fotokalendářů a to nás fascinuje a popohání nás dál. My jsme studentská firma Key for Help a nabízíme relaxační termopolštářky z vůní levandule či heřmánku. Můžete vidět, jak krásně intenzivní levandule se rozléhá do všech koutů této místnosti. Navštívili jsme stánek Fresh Plech, který vidíte za námi, a jako podata jsme ho hodnotili. Oceňovali jsme design stánku, jak vypadá. Můžeme říct, že tenhle stánek zatím patří k jedním z nejpěknějších, který jsme měli. Studenti pružně a dobře reagovali na naše otázky, jak na zisk a ztrátu, tak na popis výroby produktu. Podata je skvělá, je milá, jsou na nás hodní, nejsou přísní, takže si to užíváme. Já si to vždycky ohromně užívám a užil jsem si to i tentokrát a určitě rád teď půjdu po splnění své porodcovské mise si něco nakoupit. Mám spoustu dobrých tipů a už se na to těším. Tady je náš výrobek, reproduktor z bambusu. Na tento nápad jsme přišli s tím, že jsme chtěli propojit přírodní materiál s moderní technologií. Přeci jen mobil v dnešní době používá naprosto každý a bambus je rychle obnovitelný zdroj, protože roste 3,5 roku. Ta pozitivní energie těchto studentů, vlastně řekněme doufám budoucích podnikatelů, je úžasná. Unikátnost té soutěže pro mě spočívá v tom, že se nejedná o nějakou simulaci podnikání, ale že jde opravdu o reálné podnikání, kde studenti čelí reálným problémům. Třetí místo získává Chaos! Druhé místo urvali doslova firma Irek! Vítězem je Smash!